Milí spoluobčané, ráda bych vám popřála krásné Vánoce a hlavně pohodu a klid. Z pozice primátorky vám za celé město přeji, abyste prožili Vánoce ve zdraví, v bezpečí, abyste si dokázali užít advent i bez veselí, bez kluziště na náměstí, které nám všem chybí. Každá krize je zároveň i výzvou, takže i my na radnici hledáme nové cesty a tak se můžeme těšit alespoň z nově vyzdobené radnice. Zkusme hledat teď o adventu vždy to dobré, soustředit se na malé radosti a najít si každý den něco, co nás rozesměje. A to už přeji spíš jako soukromá osoba, jako Karolína, která se těší na cukroví, na balení dárků a na tradice během štědrého dne, které vykolouzlí mým dětem neskutečně napjatý výraz ve tváři. Ježíšek přijde, tak si ho užijme. Vánoce pro mě vždycky byly symbolem nehy, laskavosti a porozumění. A proto bych chtěl všem popřát, aby dokázali prožít během Vánoc ten krásný pocit, kdy udělají někomu druhému radost anebo někomu druhému pomůžou. A pokud se nám to podaří a pokud co nejvíc z nás tento pocit prožije, tak tyto Vánoce budou jistě krásné i v této složité době. Krásný vánoční čas. Vím, že v tomto čase se sluší, abych popřál pokoj, zdraví a radost všem lidem dobré vůle. A v této aktuální situaci se rozhodně hodí popřát i co nejbezpečnější setkávání a sdílení. Přesto si dovolím poodstoupit od této tradice a popřát v prvé řadě našemu městu. Takže krásná Jihlavo. Pardon, to si musím přestoupit k jinému obrazu. Krásná Jihlavo. Přeji ti, aby se ti dařilo, aby si rostla a aby si byla tím městem, které opravdu kvete a v kterém se dobře žije. Věřím, že tím vším, co se snažíme zde dělat, k tomuto naše město co nejdříve dojde. Přeji všem lidem, aby se v tomto městě cítili jako doma. Aby se zde cítili bezpečně, radostně a aby jsme byli místem, kde se dobře žije. Vážení občané, já vám přeji prožití krásných vánočních svátků, plných pokoje a radosti. Vánoce jsou nejkrásnější svátky na konci kalendářního roku. Jsou to svátky dětí a rodin. O Vánocích jde o záchranu lidí a národů dítětem. A jde taky o tu velkou radost této skutečnosti na nebi i na zemi. Přeji vám spokojenost a takovou lidskou sounáležitost. Požehnané Vánoce. Tak já bych chtěl Jihlavanům i nejihlavanům popřát samozřejmě klidné vánoční svátky a v podstatě to, co je asi si myslím, že nejdůležitější, to teplo rodinného krbu, to znamená, aby během vánočních svátků lidé nebyli sami a zkusili nebo strávili ten čas s někým dohromady, koho mají rádi. A aby ten čas byl pro ně příjemný a těm, kteří toto štěstí mít nebudou, tak aby nezoufali, že vlastně budou mít další celý rok na to, aby ty příští vánoční svátky tak dopadly a byly v kruhu minimálně rodinném nebo aspoň přátelském. Tak prožíváme nejkratší dny v roce, jsou nejtemnější, máme nejméně světla, ale přesto jsou to jedny z nejradostnějších dnů, na které se těší nejenom děti, ale i dospělí, celé rodiny. A já bych všem popřál to, aby tyto krásné chvíle jednak si tu atmosféru vytvořili a jednak, aby tu atmosféru prožili s někým, nejlépe s někým blízkým, s kterým mohou sdílet tuto radost. A toto období většinou bývá taky obdobím, kdy ti lidé k sobě mají blíže. Jsou vůči sobě ohleduplnější, tolerantnější, laskavější. A já bych přál nám všem, aby nám tyto kladné vlastnosti vydržely zase až do příštích Vánoc. Hezké Vánoce.